Náš spolek vznikl již před 10 lety, asi zhruba rok poté, co jsme začali organizovat první certifikované kurzy VACU v České republice. A tenkrát vznikl pod názvem Sdružení vodních terapeutů a jeho primárním cílem bylo sdružovat a podporovat zájemce o tuto vodní terapii a dále jsme jim vlastně zprostředkovávali vzdělání. Asi takovou nejcennější událostí, kterou jsme v rámci toho bývalého spolku Sdružení vodních terapeutů zorganizovali, byla mezinárodní VACU konference, která proběhla v roce 2017 v lázeňském městě v Třeboni, kam se sjeli VACU terapeuté z celého světa, včetně jeho zakladatele, pana Harolda Dula. V roce 2019 ale spolek prošel výraznou změnou a transformací. My jsme vlastně změnili název toho spolku, změnilo se jeho poslání a cíle. Možná se ne tak úplně změnily, ale rozhodně se rozšířily. Změnilo se také složení spolku a někteří naši členové nás opustili a noví členové se k nám přidali. Já, když si vzpomenu na to období před těmi 10 lety, tak mou vizí jako zakládající členky bylo to, aby se tato terapie dostala mezi co nejširší okruh lidí. Já jsem si představovala pampelišku, která je odkvetlá a když do ní foukneme, tak rozprostřeme a rozsejeme ty semínka. A přála jsem si, aby s větrem ty semínka se šířily co nejdál. A to se postupem času daří naplnit. A dneska cítím největší potěšení z toho, že se podařilo zrealizovat mé vize, které se dostaly do oblasti pomáhání potřebným, protože vlastně vycházelo to z mé vlastní osobní zkušenosti a z vlastní potřeby jako matky pečující o syna s vážným svalovým onemocněním a přála jsem si, aby se tato terapie dostala i mezi co nejvíce těchto rodin, mezi pečující rodiče a mezi osoby s různým tělesným handicapem. A právě proto, že se postupem času k nám začali připojovat další lidé, další vzdělaní terapeuti, kteří viděli stejný smysl, stejné naplnění v tomto druhu práce, tak když si vzpomenu na den, který jsme organizovali například pro dětskou mozkovou obrnu a pro celé jejich rodiny, a viděla jsem za sebou ten náš tým v jednom bazénu ve společných tričkách, výrazy očí těch rodin, dětí, rodičů a mých kolegů a kolegyň, tak jsem došla k tomu naplnění a radosti a přesvědčení, že děláme to, co dává smysl.